taky krátký, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou oblíbenci za srpen, takže teda poslední prázdninový oblíbenci. Strašně to uteklo, jako já, jak jsem prostě nebyla doma, tak mi ani nepřišlo, že jako nějaký leto bylo. I když než letošní leto se mi fakt moc líbilo. Mně ty vedra jako bylo to jako hodně, jo, jak na to člověk není zvyklý. Ale takhle to má vypadat, prostě krásný teplo, venku, sluníčko, to se mi líbí. No a teď by to chtělo ještě nějakou jako zasníženou zimu, aby to bylo tak, jak to má být. Takže můžeme se rovnou pustit do těch oblíbenců. Já jsem tenhle měsíc vytahovala takový jakože starší věci, které mi dlouho zase ležely v šuplíku, tak abych je taky využila, takže jsem si je zase vzala. No a jako první je tady teda tady ten set na obočí od Famous, jednou to bylo v Ladyboxu a má to nádherný balení. Máte tam všechno, co potřebujete, dokonce i pinzetu. Je tam pinzeta, štěteček, 3 různý odstíny, nevím teda, tohle asi je vhodný pro zrsky, nevím, je to taková divná barva, taková moc světlá mi přijde. Ale tahle paletka je super i jako prostě stíny přes celý oko, s tím máte světlý, blendící barvu, máte barvu do záhybu, taky jako skvělá paletka i na oči, i na obočí, máte tam zrcátko. Skvělá paletka, krásná. Já vždycky míchám ten světlej s tím tmavým, protože ten tmavý je na mě moc tmavý a ten je moc světlej, takže vždycky to míchám a mám to, co potřebuju. Takže ta je superová. Dál tu mám oblíbenou tvářenku od Colorami, Fostinu 301, tady tahle, ta broskvová. Ta je prostě asi má nejoblíbenější tvářenka ze všech, co mám. Je taková fakt úplně světloučká, krásně mi sedí odstínem. Není tmavá, takže se krásně rozblendí. Má v sobě takový jemný zlatavý šimer. Hrozně pěkná. Víte, že jak se to odráží. Je taková fakt, že rozjasní, vypadáte zdravě. Když třeba nevypadáte, když zdravě nejste, vypadáte s touhle tvářenkou vždycky zdravě. Já mám teďka teda na tvářích. Takže ona je fakt taková úplně krásně přirozená. Že ani třeba není vidět. Takže můžete nanášet prostě víc vrstev. Krásně se to rozblendí. Je superová, no cestování taky super a vůbec neubejvá. To je mi jako úplně záhadu, přitom používám furt. Takže taková bezedná tvářenka za pár korun, krásná. Kdo by nechtěl? Dál tu mám úplně asi nejstarší věc, co vlastním a je to teda bronzer od Essence, tady ten blond. Už to tam ani není napsaný, už je to i celý rozpadlý, už to je první produkt, kde jsem teda jako na dně. Je to odstín teda 01 Natural, nevím, jestli to ještě dělá, já myslím, že jo, jenom trošku třeba vylepšili asi to balení. Takže tohle moc bytelný teda jako nebylo, když se mi to takhle celý uloumilo. Možná si koupím novej, protože mně se tohle fakt nelíbí, je to takový hnusný. Jo, tam byl ještě tam takhle po krajích relief, takových dvou ženských, nevím. Ale on nádherně voní. Tohle byl můj první bronzer, který jsem si kdy koupila. A jsem s ním doteď spokojená. Nejvíc mi sedne barvou. Dobře se blendí, nevypadá jako špína na obličeji. Víte, že vypadá hrozně přirozeně, mám ho i na čele. Tady pod licníma kostma. Prostě fakt krásně se s ním pracuje a vážně pro světý typy je tohle úžasný bronzer. Já mám ráda tady ty víc do oranžova, protože jak je to víc tak jako do hněda, tak už to vypadá jako prostě špína na obličeji. Tady to je takový přirozený stín. Takže tenhle úplně doporučuji pro světlý typy. Ten je prostě božský a můj stálý favorit. Dál tu mám tady ten srdíčkový rozjasňovač od I Love Makeup, Makeup Revolution. Tohle je v odstínu teda asi Peachy Pink Kisses. Je to strašně krásný. Je to takhle, mám takový gradient.
A je takový růžovoučký a strašně hezký. Já nevím, jestli jsem to vůbec jako někdy swatchovala, ale prostě to je bomba. To je prostě bomba, vidíte? Mám to i na lícních kostích a já jsem se do toho úplně zamilovala. Já teďka úplně nejvíc miluju rozjasňovače. Já bez rozjasňovače nevídu. Jakmile se nelesknu, tak nejdu. Nejsem to já. Mně se to prostě teďka strašně začalo líbit. Rozjasňuju všechno a všude. Hlavně tady tohleto prostě do toho jsem se úplně zamilovala. Dodá to platí prostě takový, jo, krásně to fakt rozjasní, fakt nádherný rozjasňovač, tím doporučuju, úplně božský, má to i krásný balení, fakt nádhera. Pak tu mám od GI, tady tenhle ten enzymatický peeling s mořskýma řasama, to je prostě bombová věc. Nevím, na jakém principu tohoto funguje, ale je to vážně božská věc. Prostě si to nanesete jako masku, chvilku počkáte, smejete to teplou vodou a mělo by to odstranit černé tečky, odumřelou kůži, nevím, jak to dělá, ale ta pleť je potom tak strašně jemná a čistá, prostě takový zázrak, jako nikdy jsem neviděla, že by tohleto někdy něco dělalo, nemusíte si nic dřít, je to prostě jednoduchý, nanesete, smejete, hotovo, úžasný. Receptura mladí 30+. Tak budu vypadat ještě mladí. Nevím, prostě vyhozuje a jemně rozjasňuje pleť. No, tohle si nanesu vždycky každý týden a pleť mám potom fakt krásně jemnou. A hezky na ní pak i přijel na ten make-up. Takže tohle fakt doporučuju. Skvělá věc a krásně to voní. Dál tu mám řasenku od Essence, Lash Princess, prostě slavná řasenka. Já ji miluju, ona má nádherný balení na úžasný kartáček. Že krásně rozčeše řasy, vidíte, mám dneska jenom tu řasenku. A ty řasy jsou prostě krásně rozčesaný, nejsou slepený, jsou natočený, prodloužený. Pokud tuhle řasenku jste nikdo neměl, fakt ji vyzkoušejte. Určitě nebudete litovat, protože je vážně skvělá a levná, jo. Takže k tý se určitě budu vracet, protože s tou jsem nejvíc spokojená. Asi nejlepší řasenka, jakou jsem kdy měla, jako. Dál, já si tenhle měsíc strašně ráda dělám tady tyhle ty drdoly s tou vycpávkou. Dělám neukážu tu, co tam mám. Ta je moje úplně top oblíbená, je teda od Vietnamců, ale ona je taková krásně tvarná, že to je jak skoro jak gumička. Je to takhle to drátinkový. Tak to úplně nesnáším, to jsem si koupila v Rossmanovi. Je to strašně tvrdý, do toho ani neprovlečete pořádně, to prostě nejde dostáhnout, tam nenarvete ty vlasy skoro. To je úplně no. Nevím, s tím se strašně blbě pracuje. A tady to je takový tvárný, hrozně, že se to dá natahovat. A já to používám trošku jinak, než by se asi mělo. Že klasicky si uděláte culík, dáte to tam a omotáte kolem toho ty vlasy. Ale já vlastně si udělám culík, dám si tam tu drátěnku, vytáhnu tu až nahoru, na konec toho culíku. A začnu to jakože rolovat. A ono se s tím vytvoří právě takový jako hezčí drdol, ne takový strašně umělej. Jak tady to, že to vypadá jako kobliha a to se mi moc nelíbí, ten donut jako přímo. Takže já to vždycky takhle obmotám, naruluju, vypadá to trošku hezčí a navíc to dodá i takový větší objem tomu drdolu, protože já moc vlasů nemám a tady ten to vytvoří jako, že ho mám. Takže zkuste ještě tenhle trik, nevím, jestli to třeba někomu pomůže, tohle hrozná drátěnka. Dál tu mám rtěnku od Maybelline pod tím 720 Mocha Muse. Je to tady ta krásná nude barvička. Strašně rád teďka používám, ona hezky hydratuje. Ta rtěnka je přirozená, taková fakt pěkná na rtech. A ji se trošku leskne a vůbec nevysušuje rty, takže ta krásná doporučí. Předposlední věc, já tam budu mít se hrozně dlouhý. Jsou tady nalepovací řasy od Diva & Nice Cosmetics, prodávají se teda v Tetě. Tohle je číslo 1, měl by to být 100% lidský vlasy, chlupy, nevím, jo. Ale moc lidsky to úplně jako nevypadá, protože nevím, jako odkud ty chlupy vzali. Protože to vypadá jako fakt, tohle nevypadá jako lidský. Ale jsou fakt hrozně pěkný, vypadají na očích přirozeně. Dobře, jsou takový měkoučký, lehoučký. Dobře se s nimi pracuje, fakt i hezky vypadají, stojí 100,
A já myslím, že vydrží dlouho, jsem je párkrát lepila a furt jsou jak nový. Takže ty zkuste, když tak. No a poslední věc konečně. Mám tady sprcháč od Palmolive. Je to zvůní... Co to je? Mandy. Mně se tady, při tady té vůni se mi vždycky evokuje, my jsme tady něco takový, nějaké takové podobné sprchy vždycky brávali na dovolenou. Když jsem byla malá na Slovensku, jsme to brali úplně, když jsem si k tomu čuchla v drogerce, kam, to jsem úplně, jsem se vrátila do těch dětských let. Hrozně pěkně to voní, a už jsem tam zase. Je to prostě úžasný, já jsem si ho vzala i teďka na tu dovolenou, jak jsme byli na Vítově, takže se mi vybavuje teďka zase i ta dovolená z dětství, takže to je pro mě teďka momentálně top. Fakt hrozně hezky voní a i potom hezky voní ta pleť. Tohle teda už je celý video, já doufám, že třeba něco vyzkoušíte, co jsem tady ukazovala, protože jsou to fakt superový věcičky. A teďka jsem se s nima tak jako zase zžila. No a tohle teda celý video. Zase s váma těším u dalšího, mějte se krásně a ahoj!